hezká skupinka. Ale čas vám běží už. Rád si vždycky zahrajeme poslední doma a necháváme hrát samozřejmě i soutěžáků, když je jako moderátor po dalších akcích. Výsledný čas je 18,84. Konickou mezi dospěláky, anebo pojedete do... O další stupínek, už krásný výsledný čas, 18,84. Druhé místečko a domácí Horní Poříčí. Pan Petr se usmívá, je vidět, že je spokojený, jo. Je doma, má to za sebou, družstva reprezentovali taky dobře. Předpokládám, že si není na co stěžovat. Jak se říká z vlastní zkušenosti, vždycky ta první rozbíhající soutěž, ty první poháry, kdy se dávají dohromady, začíná to někde v místě. Není to nic jednoduchého, určitě dá dohromady připravit. Musí být podpora z obce, podpora z výboru SDH, hasiči, hasičky k tomu, kteří jsou svolní a najít si na to svůj vlastní osobní čas, tak aby společně to všechno připravili, zajistili a aby ta soutěž, když je první a měla by pokračovat dál v dalších ročnících, měla svoji opravdu tu vážnou část, to svoje gro, aby ty ostatní soutěžáci řekli, tak byli jsme tam na první soutěži v tom Horním Poříčí a bylo to tam opravdu moc hezký a příští rok se tam budeme znovu těšit. A já předpokládám, že to u vás ve všech kategoriích tak bude a že se sem budete chtít do Horního Poříčí všichni vrátit. Tak ještě jednou...